Dneska ukázat prstem na Rusko, že to je agresor a je vinný, si myslím, že je nesmírně hloupé. Já čerpám všecko z internetu, ale třeba si to neověřuju, jako jestli je všecko pravda nebo není. Pan Zelińský cestuje po světě a žebrá o peníze, aby mu někdo dotoval jeho válku. Říkají nám dezoláti, takže jako jsme dezoláti. No. Pro nás je zajímavé, aby vy jste přinesl tam svědectví, do kterého my vám vůbec nešáhneme. Tam se má někdo z vás nějaké zkušenosti se zdravovědou. Jestli jo, zapomeňte na to. Au! Nemůžeme vám nabídnout nic než krev, pot a slzy. Myslím si, že jsem jako velice humanitní člověk. S Rusem podaná ruka znamenala víc než smlouvu. Rusům nic jiného nezbylo. Tak jako každý zvíře, že? Když je zahnaný do kouta někde. Kdo tam nebyl v té situaci, vlastně neví, jak bude reagovat. My máme společnou hrůzu z takzvaných liberálních demokratů, zelených a Green Dealu. To je to, co mě ohrožuje. No tak si můžeme zaspívat. Sajuz neruší, my republik svobodných ztratila na věky veliká je Rus. Já to tady normálně přestávám mít pod kontrolou. Myslím, že když je válka a lítají rakety, tak prostě ta raketa někam dopadne. Přerušíme to. Je to i nebezpečno. Blízko jsem slyšet výbuchy, takže se evakuujeme. Dobráku, do aut nenasedat. Já jsem našel své hranice, já dál nejdu. Skončím, dneska končím. Tady je bedna od munice. No. Jako v zásadě vždycky dobrý některé věci neotvírat. Když to otevřeš, tak tam může být granát a urazit ti to. Ne, ten se nedává dovnitř, ten se dává takhle pod to, jo.